Ráně zaber druhou. Nevolno, pojď! Počkej ti to, dělej, pojď, makej! Hodni si to a pojď! A pojď, dělej! Pořádně rupej, pořádně, dělej! No pojď, pořádný kroky! Nekoň se pořádně, pojď! A kontakt. Ráno, pojď! Každou zase, pojď. A žolu. To je ono, ještě jednu. A pojď. Pojď. Pneumatiky. To je ono, pojď, šlapej. Pojď na něco dozadu. Pojď. A dělej, pojď v obě. A jdem. To je ono. Pojď za mnou, pojď! Pojď, dělej! Jo, toč! Pojď ještě! Pojď si klidně ještě dál, až k tomu koši. To je ono! Pojď, točí! Jej! To je ono! Pojď si! Otočí pěkně! Dobrý, pohodlá smluvíš si. Pojď, a dobrý, hazej tam. A pojď! Dáme, pojď si druhou, dělej! Dáš si pěkně. A pojď za mnou zase, pojď. Pojď. Pojď si. Ještě pojď. A točí, pořádně hazej, to je ono. Ještě. Pojď. Ještě kousek, pojď, točí! Jaj! Pojď! Jsiš tam, dávej! A pojď závaží! Víci to a pojď! A pojď jenem! Pojď kolem mě, to je ono! A pojď! Za čáru! Pojď, to je ono, závaď a pojď! Na blbečka, v klidu. Je ono, pojď. Jseš tam, pohoda, pojď. Pojď pro hrníku a pojď si. Vědu, vyklepálej pěkně ruce.
krajně si předkloň. A chytni si, hodně, hodně dobře proplet prsty. A pojď. Pojď to je ono, pojď si. Jo, jo. Jak jdeš? Pojď, to je ono. To je ono. A pojď a toč. Pojď. To je ono, jsi tam. A pojď. A pojď si. Dlouhý kroky pořádně. Pojď. Pojď ještě. To je ono, ještě kousek. 2 metry. Metr. A dobrý, pokládej. A pojď si, pojď. To je ono. A pojď ještě zápas, dělej! A v klidu spojky, v klidu, na jistotu. To je ono, ještě jednu. A pojď! Pojď, to je ono, dělej, zaber! Pojď!